Naše společnost EPT je na trhu více než 50 let. Vyrábíme konektory, což je elektrotechnická součástka, jejíž uplatnění je jak v automobilovém průmyslu, tak v telekomunikačních aplikacích a v aplikacích pro průmyslové automatizace. Zde v Čechách působíme více než 30 let. Provozujeme zde 2 výrobní závody, jeden tady v Habartově a druhý ve Svatavě. EPT působí celosvětově. Máme 3 výrobní závody v Německu, 1 výrobní závod v Americe, 1 výrobní závod v Číně a 2 výrobní závody tady u nás v České republice. Máme za sebou období poměrně velkého růstu, kdy se nám podařilo za posledních 15 let naše obraty a naše tržby, dá se říct, ztrojnásobit. Zde v Habartově plánujeme postavit nový výrobní závod a tím rozšířit naše výrobní kapacity.